现在谁杀的还出干不他妈的？Máme jako trefit hook do piče. Na! No tak jsme zrobili trade, no. No ale když je sa hrcu a nevím co si má jako dělat piče, ale... To unplayable akorát. Co? Mají damage. Já proč ty smrdi musím vždycky roadhogat, když ho piknu já. To je huge. Co? To je jenom na takovou chvilku to od tý Anny. Hej, na hit to prostě. Píčo, proč on má supporty a já ne, kámo! Oni nevzali ani ten checkpoint, to si děláš jako piču na asi. Jsem rád, že jsem všechny odlurkuju do píče, no. Kámo, můžu se to dotknout. Ty děvko do piče. Má. Bohužel. Co? Nice. No one can hold us. Nejdeš ta piča. A to pushovala do hutno. Kámo, mě ta děvka vždycky dvěže. Tak tam dát. Initiated.
Aha! Co to je za hovno, kámo, to, že jsem bílej? Jaká, potřeba bys mě healoval, ty kurva, ne? Aby mě dává pavrá, vole. Kámo, co to je, ta nová děvka? Co jako ta bílá sračka, ale co pořád dává? Pušuj to do píče. Don't go deep, don't go deep, patch. Tak moje boss na chuj. Jebany chuj, so slow run, nezdu. Pičo, to jak rychle střílí. Tak to se posral. Mrejze. Dáš si piču ze mě. Čau, Fabi. Tak to zrovna je zabedno. Na. Mohl být free kill. Kam ten Reaper je strašná mrtka proti tomu Roadhogovi. Tato jetka on track svině. Má jsem tady jako. Kamo. Vystřel z mapy. Vyvaný Reaper mě counteruje, kámo, do píči. Co si děláš? Tak. A jen se víš, protože máš zasranýho raka, nepíš šuráku. No, tak, taková mrdka do píči, jako ta Kirikovi mrdaná, nebo co to je?
Reaper jsem měl farmy ultinu, ale to je to beba na mrtka letit. Pořába. Kamo, to nejde zabít! Dobrý, já jsem. Ježiš fucking lick, je to piči, nevíc skillu, nevětší damage, nevětší damage.